Servus a vítejte. Ten, kdo se začne srát do ženého bráchy, dělá stejnou blbost, jako když si hraje s ohněm. Ale ten, kdo se začne srát přímo do Johnnyho, dělá ještě větší blbost. Je to stejný, jako kdyby máchal zapálený srky v benzín. Jsou tady dvě možnosti. Buď je nebojácnej, nebo děsně blbej. Mně je v podstatě úplně jedno, jaká možnost je ta správná. Protože ať je to tak, nebo tak. Všichni, kdo se srali do Johnnyho bráchy, nebo do Johnnyho, nebo do někoho z jeho kámošů, skončí mrtvý. Jdeme zabíjet. OK, chlapi, stoupněte si, protože... Takže, my nemáme jinou možnost, takže tudy nemůžu. Takže, OK, hele, zkusíme to s tebou, kámo. Co ty na to? Tamhle máš stejně šutříček? Jasný. Hele, co takhle prolítnout se, kámo? Kruci? Někdo to slyšel? No tak, poběž, kámo. Kreténe. Ty debile, kam jsi zase zmizel? Tamhle stojíš, blbečku. Ha! Myslíš, že to nedám? Á, blbečku. Dobí si? Máš jenom... Ty kráso! Jak to vypadá? Jasný, tak pojďte, kreténi. Pojďte, kreténi, všichni jste mrtví. No tak, poběž. Ha, ha, ha. Tak, hovada. A jako s váma to nic nedělá, jo, vy kreténi, počkat. Počkej, Johnny, máš 3 snajperky. Super. Tyhle, tady to... No tak. Ty vole, on si z toho fakt nic nedělá, píčus, ty vole. Ej, kretén. O, do prdel. Stůj, vypadni. Ty jsi debil, ty vole. Kej čurák mě sejmul. No nic, kámo. Dvě věci. Jedna věc. Johnny. Selhal si, kámo. Ne ty. Jo, přesně ty, kámo. Selhal si, ty vole. Nemůžeš tady asi umírat, ty vole, když se jedná o Johnnyho hlavu. OK, ten šutrák si klidně ven. Tak. Spadni dolů. Nespadne dolů. To je škoda. Já jsem chtěl vidět, jak... No nic. Nevadí. Nic se neděje. Uvidíme příště. Uvidíme někoho. Ty vole, to jsou kreténi. Jo, tamhle nějaký pičus. No tak, dobí si. Haha. A kurva, střílej. To si děláš prdel, že si přežil, ty vole. Ránu do břicha, ty vole, z bezprostřední blízkosti. OK, chlapi. Mám poslední možnost. Dokud tyhle ty kreténi prostě neumí zvládnout, ty vole, ani jednoduchý úkol. Nenechat se zabít. Tak to prostě zmákneš ty. No tak. Jo. Spaď. Co? No. Dobře se tam zarazil. No nic, kašlem na to. Hele. Ty vám mám jenom... Počkej, kámo. Vy se třeba poserte, kreténi. No tak. Super. Dobře. No tak. No tak. To vypadá. Tu prčic! Nechoď sem, já tě varuju. Do prdele. Pěkně. No tak, stačí, kámo. Stačí. Pojď si sem, v klídku.
Ale zvládáš to dobře same, teda same, doku. Tak. Jasný, pokračujem. Jdeme dál. Jdeme si bouchačku a jdeme. Kurva, tyhle, tady ty chcípáci. No tak. Jaký pičo mě trefil? Jo, psí prdele, no naštěstí, nebo naštěstí, ale tak trošku, trošku aspoň jsme postoupili. Aspoň trošku jsme postoupili. Vy kreténi. Kolik máš nábojů? 20 plus 6 v bubínku, super. Tady toho kreténa bych potřeboval sejmout. Dobře. Prdele, kurva, kurva, kurva! To není dobrý. Ty kráso! Ty jsi vážně frajer. Dokud ty vole... No, teď jsem neviděl jak pad... A do prčic! No nic. Do prd... No tak střílej ty pičo, kurva drát! Já měl jít do prdele a uložit si to. To mi sere. To jsou kreténi! Ale takhle by to šlo? Takhle by to šlo, to bude jednoduchý, to bude jednoduchá mise, ty vole, normálně tam vlítneš. Jasný, hele, šup, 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 cipni, cipni, cipni. Aha. No, možná, že to zas tak jednoduchý, kurva, nebude. Nevadí. Nevadí. Zkusíme to teda teďko zase s rozmyslem, OK. Do prdele, kurva. V klidu, že tady ten kreten, ne, no tak, to je ono. Dobře. Kde jste ty vole? Jdete tam některý nebo nejdete, jo tady seš ty pí... Pojď nahoru ty kreténe. OK, takhle kámo, vem si tady pár. OK. Tak pojď kámo, kde jste? Ale tady to já nechci, jo tamhle mám first aid. Co? Počkat, tyhle tady ty krete. Tyhle proč jich je tady tolik? Kurva drát, hele kámo. Ne, pojď zpátky kámo. Ty pojď sem a ty pojď sem. To tady budu muset nějakým způsobem rozdělit. Kolik máš těch? Dobrý, máš kámen, super, kolik máš nábojů? 10, kolik máš nábojů ty? 6 jenom? Tak to ne, kámo, běž si tam pro něco. Ta. Kolik jich máš teď? 6, ty jo, tak to ne, kámo. Tohle si vezme. OK, hele, já... Dupr! Nejsem já čurák. Kdybych tak znal odpověď, ty vole, na tuhle tu otázku. OK, kámo. Ty vole, šel jsem do toho s poklidem. A stejně se to pomrdalo takovýmhle způsobem, ty vole. Píči. Hej, ty kreténe! Co děláte, prdel, že mě trefili tady ze zhora. OK, mrdám na to. Končím dnešní epizodu, protože ty vole, už mi to sere! Ne, dělám si prdel. Dělám si samozřejmě srandu. Počkat, proč nemůžu? Můžu sem? Jo, ale on půjde tam tudy. Mám las. Takže to ne, kámo. Takže, kamaráde. Počkej, stůj! Do prdele! Kámo, nechoď sem. Nechoď sem, já tě varuju. Já tě varuju, ty vole. Umřeš? No, nic, neměl si začínat, vole, z... Tak kam jsi zmizel, ty kreténe? Kam zmizel? OK, já potřebuji se zbavit tohohle toho. Super. Super. Tak, jak to vypadá teď? Jde tam někdo nahoru? Jde tam někdo nahoru. O, do prčic! Dobrý, v klidu, v klidu, v klidu. A do prčic! No tak. OK, já bych to mohl...
Ten bude rozhádanej, ty vole, ten bude... No, ten bude nasranej, vole. OK, no tak tu prčo. Berto, pojď nahoru, kámo. Já vím, že je to nemorální. Tak, teď zpátky. A je ono. Tak. Vezmem si Sema. Ne, Berbu. Ty vole, ty jsi frajer. Počkej. Ne, takhle to neudělám. Teď tu chybu neudělám. Tak. Další uložení a pokračujeme ve vysvětlování toho, co se stane. Počkat, kolik jich máš, kámo? 15! No ty vlastně to nechci plácat, ale kurva, já to nechci plácat, vole. Počkat, zkusíme to takhle. Ha! Aha. OK, teď se hodí, neříkej hop, dokud si nepřeskočil, ty vole. Jo, vystřel si jednou, ty pičo, vole. Řekneš ha, než stihneš doříct ha, tak seš mrtvej, ty vole. Tohle není kur... Počkat, ty vole, tady. Johnny, Same, ty nemáš žádný dynamit. Do prdele. OK. Jak to uděláme? Tak, moment. Tyhle ty kreteni. Počkat, jak já tam vidím? Já tam nevidím vůbec, vole. Jenže... Jo, tady. Ačkat. To je v pohodě. Kurva! Tyhle, tak tohle jsem si vůbec nevšim. Do prčic! Tady jde, OK, tak seš mrtvej. Ty pi! To je skurvy syn, ty vole. Tak já tam, ty vole, takhle pracně, ty vole, hledám místečko, ty vole, kde bych se mohl schovat, jakým způsobem to dořešit. A tenhle pičus si tam vyleze jak čurák, ty vole, do prdele! OK, hele. Takže znova, kámo, znova. Hele, doku, já vím, že seš... Počkej, tady se nenakloním, ty vole. Ale je tam. No tak. Co děláš prdel, ty vole? Počkej, tady vyleze nějaký pičus. Vylezeš tam, ty krete... Dobře. A jenom povrchový zranění. Schovej se tady. Tady nikdo nic neuvidí. To je přesně ono. To je přesně... Tu prdele. No tak pojďte, kreténi. To píči, to je taková kunda, ty vole. Ale tohle není vůbec špatný nápad. Tohle kurva není vůbec špatný nápad. Ale zkusíme to se Samem. Hele, kámo. Jo, počkej. Tak. Jdeme. Jdeme v klídku. Co ty, kreténe? Byla tam ne... On tam je, ne? Jak tam je, ty vole, píča, vole? Počkat. Ty vole, tam nevidím. On je tady schovaný, píčus. Tak, pojď, to zvládneš, kámo. Já teda teď nevím. A jo, ten je. Tyhle, tohle nebude dobrý. Když možná, že jo, ty vole. Tak pojď. Pojď, kámo. No tak smíš, pičo! Hajzle, vole. Přesně to, co jsem chtěl. No, možná, že ne úplně přesně to, co jsem chtěl. Pěkně. To prčic! Tamhle jde další hovado. Tak pojď, blbečku. Kurva. Kudy vylezeš, ty parchante? No tak,
Ty vole, už tam... Prdele, ty vole. Ne, vole, vem si bouchačku, ty vole, tady nemůžeš... Nemůžeš bez bouchačky, ty vole, fungovat. Je ono, pojď, kámo. Kurva... OK, hele, kámo, stůj, pičo. To si děláš prdel ze mě. Že? OK. Tak, pojď, blbečku. No tak. Je ono, je ono. No tak. Přestaň nabíjet, ty vole. To je blbec, vole, do pí... To je kretén, ty vole! Kurva drát! Ale tohle by šlo, tohle by šlo. Já jsem akorát píča. No nic. Hold prostě, ne vždycky to vyjde. Ne vždycky je člověk... Tak, pojď, kámo. Tak, pojď, kámo. Počka, tady bych mohl ale dát toho. Dobí si, protože to nemá cenu tady vymýšlet. No tak, už máš dobitou, kámo. Jasný. Tak, pojď, kámo. Ty kreténe. Tu prdele! Tak tohle není dobrý. No tak, to prčic. No tak, tohle... Dobře. No tak, do prd. No tak tady to asi nepůjde, ty vole, úplně tak jako podle mých představ. Prdele, kurva. OK, zkusíme to trošku jinak. Zkusíme to trošku jinak. Ne, tam musí jít sem. Tam musí jít prostě sem. Tam to jinak nejde. Tam to jinak nejde. Počkat. Takže tohle asi nedám. Tak, hotovo. No tak, vypadni. Ne? Tak pojď, kurbečku. Dobře. No tak. Pryč, ne pryč. Ne, nechoď pryč, vole, kámo. Nechoď pryč, kámo. To je právě to, co... v pohodě. Super. Pojď zpátky, kámo. Pojď zpátky, kámo. Tu prčic nepočím! Tvoj den zas zmizel, píčus. Dobrý, v klidu. OK, to vypadá... OK, tak easy peasy, pojď sem. Pojď, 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 zamakej, zamakej, kurva. Super. Já myslím, že... Že tohle je dobrý. Takže ukládáme. Sice nic moc postup, ale... Postupně po jednom stupínku pojedem tam a dál a dál a dál. Přesně tak, jak ty kreténi. Tu prdele! Já jsem pičus, ty vole. Kurva, jaký čurák, ty vole, to není možný, vole. Já tam 80 tisíckrát jsem to zkusil tam, když mě 80 tisíckrát zabili. Já tam stejně jdu jak píča, ty vole. Nevadí, ale. To nevadí. To nevadí. To nevadí. Zkusíme to. Jenže tady ty vole Sanchez, ne Sanchez, jo Sanchez. Sanchez tady nic moc nedokáže, ty vole. To říkám. No tak. Dobře. No vydám, tak aspoň jednoho, ty vole. Ser se na něj. Tak.
Já bych se mohl naučit, ne naučit, já bych mohl začít začít používat tu pastičku, že jo? Tak, kámo. Tady ten je nějaký rozházený zase. V pohodě. Tak pojď. Počkat, kreténi. Teda kreténi, tam to jsou kreténi. Samé. Zkusíme to s tebou, Samé. Tohle to bude hodně náročný. No tak, pojď, kámo. Pojď, kámo, to je ono. No tak, kurva. Prdele, ty... V klidu. Já nemám din... Ne, já to musím uložit, vole. Já to musím uložit, i když jsem zabil teda jenom jednoho. Tak jeden zabitej samozřejmě znamená... Semínko zmatku v každém srdci, který ho uvidí. Co děláš, prdel, ty kundo, jedna zamrdaná, skurvená, spíčená děvko. To prdele, to je takové, no tak to ne, hele, Samé, já vím, že se snažil, fakt se snažil, já věřím, že se snažil. Ale to je tak všechno, vole. No, ne, nebudem. Tady střel, kámo, prostě to tam trošku rozházej. Prostě zasej taky strach. Zmatek. A je ono. Hej, tohle není. Prostě tohle není normální, vole, do píči. Tohle kurva do prdele není normální, vole. Tenhle je, jo, mrtvej. Pojď sem, kámo. No tak, dělej, pojď sem. Ty, pojď sem. A ty jsi, jo, nevzal jsi. Počkej, Sanchezi, ty vole. Zpátky. Tak, pojď, kámo. Jo, počkej, tady, zpátky. No tak, pojď, kámo. Přesně tak, vole. No tak, tohle... Prčic. No, tady už asi nikoho nedokážu zasáhnout. Ha. To je ono. Prdele, to je kretén, vole. A tenhle ten přiběhne blbeček, vole, to je ono, ten půjde. Chce to jenom trpělivost. Dělej, ty kreténe! No tak, trpělivost není moje silná stránka, ale jo, ten půjde. No tak, kurva, nestřílíte tam po nikom, že ne, kreténi? Už si to měl hlídat. Já bych si to měl, kurva, hlídat, vole. A je ono. No tak. Děláš si... To je ono. No tak, pojď, kámo, pojď. Dobře. Že tenhle ten mě uvidí, vole. Ten mě strefí, vole, píčus. Prdele, vole, no tak nemůžu, nic, nevadí, necháme to bejt. Kurva, kde je tady? Jo, to je tady. Počkat, jaký to? No, to je fuk. Pojď sem, kámo. Já myslím, že... Tu prdele, to je kretén! Kam zas šel teda, ty vole, píčus? Asi tajfuk, kašlu na něj. Prostě, zůstaň tady, kámo.
uložíme to, já vím, že prostě postupně, postupně každý pozná, jaký to je, ne jaký to je. Každý postupně pozná, že si prostě s ohněm hrát nemá. Každý pozná, že máchat sirky, zapálený sirky v benzínu je největší píčovina, OK? Tak, kreténi. Ty ve děláte si prdel, vole. Vy jste fakt banda kreténů. No nic, já vás postupně tady vyvraždím. Počkat, ne, já to udělám úplně jinak. Já to udělám úplně jinak, vole. A je mi to úplně jedno. Takže, první. Hele, mám jich 15. Tak, hele, kámo. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. A tady je ještě jeden. No tak. Sedmý. No. Myslím si, že... Jo, tamhle je ještě jeden. No tak. To ne. Počkej, kámo, počkej. Hele, v klídku, taky pro tebe něco mám. Taky pro tebe něco mám, neboj se. Tak, super. Já myslím, že dobrý. Moment, teď to rychle uložím. Počkat, teď to rychle uložím. Protože, ne, nebudu se s tím srát vůbec. Jak jsem šetřil v jedničce, tak tady se kurva šetřit nevyplatí. Čumíš co? Umřel ti před očima, ty vole. A ty si z toho nic neděláš? No, asi jste nebyl moc dobrý kámoši, když to takhle vidíš. Tak, poběž kámo. Pojď. Ty vlastně takovej pičus. Ne, on je pičus, protože mě zabil, vole. Nebudu nadávat sám sobě už, kurva, už je to otravný, hnusný, debilní, trapný. Přesně tak, pojď sem. No tak. Dělej, ty vole, já nemám čas na tebe, ty vole, než se tam přiběhneš poby... Víš co, seru na tebe, kreténe. Já tady mám spoustu jiných věcí. Spoustu jiných věcí tady mám. Zkusíme to teď už teda, když jsou všichni nahoře. Jo, nejsou všichni nahoře, ty vole. No nic. Hele, Same, ty tam máš dynamit, takže... To prdele. To jako vážně. To píči. No tak. Kde jste vy kret... Jo, tady seš, kreténe. Nelez tam. Tohle není dobrý. Tak. To vypadá tady. To pí... Ten je... Já se... Ne, počkat. Ne, udělám to úplně jinak. Protože teď jsem to naprosto podcenil. Tak, kámo. Kámo, pojď sem. Vem si tady první pomoc. Jo, tady seš ještě... Kreten, ty vole. Jo, počkat, tady je jeden. No tak to ne, kámo. To ne, kámo. Ty pi... Hej, kde ses tady vzal, ty kreténe, zasranej? No to je dement, vole. Ty vole, tam jsem ho vůbec nevidět. OK, klidu, nevadí, nic se neděje, vůbec nic se neděje. To píči skurvený, zasranej, pičo, vole. Jak jsem řekl, já jsem pořád v klidu, pořád jsem v klidu. OK. No nic, seru na tebe. Prostě si dělej, co chceš, vole. Klidně se tam poser. No jo, no, ale prostě, když někdo zemře,
před mýma očima. Ty tam seš nebo nejseš, ty píčo, jedna zasr... No tak... Seš tam nebo tam nejseš, ty kretén? Ty vás zabiju. On tam... Teď tam není píča, vole. Kde jste vy, čuráci? Tu prdele! Ty vole, kurva do pič! OK, uklidníme to. Jasný. Tenhle ten tady teďko je. Jo, moment. Protože já už vím proč. To je piča. No jasný, jasně, že to je piča, vole. Počkej, kde pak? Super. Tak, co ty, kámo? Jak to vypadá tam? Ten už se přemístil dávno, vole. Jo, moment, tady ale bys mohl... Ne, zase v prdeli, ty vole. No, nevadí. Hele, kámo, počkej. Já to uložím. Tady to uložím. Já vím, že jsem teda udělal úplný hovno, ale... Jako každý pokrok. Prostě musíme polehoučku, pomaloučku. Jen si bouchačku a jdem. To prdele! Tak, v pohodě. Je tady něco? Není tady nic. Moment. Tady máme něco? Ne. No tak, kde jste? Tady máme něco. Šutrák. Plyn. Paráda. Počkat. Do prdele, ty vole, tady jsou zase... V pohodě. No tak, pojď. Ale nikdy nelez ze žebříku. Když jsi slyšel výstřel, ty kretén. Do prčic! No tak, pojď, kámo. No tak, polez. Kreténe, kam se schoval, ty blbečku? Tamhle někde v prdeli, vole, zbaběle, útek. No nic. OK, já myslím, že to uložíme. Vrátíme se zpátky, počkat, jak je na tom sem. Ne, jak je na tom sem, ale spíš okolí, jo. Tak, pojď taky nahoru, protože tam už nemá cenu vymýšlet píčoviny. Takže, tady máme jednoho, jo, tak tohle projedu, jasný, ty půjdou, ale ty se nestačí. Co to? Jo, tady, OK, dobrý, klidu, nic se neděje. Tak, uložíme to. A zkusíme, možná, že bych tam Sancheze mohl pustit taky ke slovu, ať si trošku zařádí. Tak, pojď. Takže, hele, chlapi, všichni tři, pojďte sem. Když jsem řekl pojďte, tak jsem myslel jako, makejte, vole. Tak, co máme tady, jenom náboje. Náboje, jasný, takže tohodle toho... OK, zkusíme Sancheze, Sema. Protože já prostě tady si nemůžu dovolit... Je ono, no tak, zpátky! V klidu. Ty vole, tohle není dobrý. Kde ses tam vzal, ty kreténe? Do píči. Kde jste, kreténi? Hej, teď jsem se fakt nasral. Aha, OK. Tak ono, bejt nasraný nestačí. Ono to chce trošku unikátní. Nebo trošku umění. OK, tak, hele. Kašlu na to. Jdeme. Já se potřebuji dostat. OK, zkusíme to.
Počkej, tak to, jak to vidíš ty, ty kreténe? Tohle nebude úplně dobrý. Jo, to bude naprosto dokonalý. No tak. Tyvo, tohle není dobrý. Proč běžíš tam, ty kreténe? No, seru na tebe. OK, vem si to tady. Tak, a zkusíme to. Tyvo, tohle taky není dobrý. Tohle taky není dobrý. To pít, no tak tohle, to říkám, to není dobrý. To není dobrý. I když, ono to je jenom povrchový zranění, on se vyléčí. Tak, kámo. Colt, jeden Colt, druhej, třetí. Co pak máš tady? Hele, kámo, pojď sem, ty tady teda nic nemáš, takže ono je to úplně jedno. Tak, vem si tady šutráček. Vem si tady šutráček. No tak, ten se vylečí, to je borec, vole, tak pojď pro dynamit, pojď si pro dynamit, kámo. Pojď si pro dynamit, kámo. A pojď. Ty pičo! Ty kráso! Hej, Sanchezi. Tak tohle si zařádil hodně dobře, co, kámo? Ale Stone, jasný, vem to, všechno berem. Tak, ty seš za chvilku no, naštěstí tě trefil největší kokosák. Takže v pohodě, takže v pohodě. Vem si to tady, ty si to vem tady, protože já asi budu střílet. Já asi budu střílet tady odsuď, kamaráde. Dalších 10. Tak, kdo vyhraje tutovku? Moment, jo, počkat, počkat, tak. Kam bych poslal, jo, počkat, jak bych to, tady jsou dva, co by mohlo být horší, ty vole, neser mě, vole, nebuď pesimista, stačí, vole, že jsem já pesimista. Tak, uložíme a jdeme řádit. Tak, jak to tady uděláme? První, počkat, ne. Já zkusím, ať si zařádí, ať si ještě zařádí trošku Sanchez, pokud to teda bude možný. Pokud to teda bude možný. Počkat, co pak máme tady? Ber to. Jasný, ber si pro svoji baby. OK, tak já jsem píča. Je to potvrzený. Je to potvrzený. Confirm. I'm motherfucking pičus. OK, hele, kámo. Teď konc. To nesmíš posrat, jo? Sanchez je, ty vole, dal jsem ti důvěru. A ty jsi zklamal. Zklamal jsi moji důvěru, ale... Já nejsem někdo, kdo by po první příležitosti řekl naser si a vypadni. Ty, já jsem se málem posral teďko, Sanchezi, kurva. Nemůžeš k němu jít takhle blízko, ty vole. OK, máš teda další pokus, jo? Další pokus ti dám. A hlavně, když chceš, pokud chceš, ty vole, jít k němu blízko, tak samozřejmě neběžíš, ty vole. V klidu, v klidu. Tak, pomaloučku, polehoučku, našlapuj, ty vole, jako. Hej, vole, mě to prostě, kurva, do píči nevíde, ty vole. Ne, ale prostě tohle musí zvládnout Sanchez, OK? Tohle není nic, co bych, jako, samozřejmě můžu tady dát, vole, snajperku a pic, pic, a jsou mrtví. Ale tohle je prostě zkouška pro Sancheze. Jasný? OK, možná, co to je tady? Další náboje. Proč jsem je nevzal? Nevadí. Vezmem... Co kdybych to vzal? To asi bude hodně daleko. Vem si bouchačku. A v klídku. V klídku, OK. Čekat. Tak. To je prostě zkouška.
maturita, cokoliv, co se dá prostě považovat za překonání sebe sama. Jeden, druhej. Přesně takhle to kurva do prdele mělo bejt. Máš nabito? Já doufám, že tam... Do prdele, ty kreténi! Ty kreténe! Mazej, vypadni, vypadni, kámo, vypadni, tohle to bude hodně náročný. Hele, tady odsud to znáš, ne, kámo? Tady odsud to znáš, kámo? Do prdele, on tam je čurák. Já tam netrefím, ty vole. Seš mrtvej nebo nejseš mrtvej, ty kreténe? Vypadá to, že je mrtvej. Super, jde tam další. Jde tam další. Tyhle Sanchezy, tyhle, to je ono, tady si, tady můžeš řádit, jak chceš. Super. Tak, vypadá to... Tyhle, tady padají všichni jak hrušky. Super. Super, tak pojď, kámo. Tak pojď, tady už nic nevezmeš. Jasný, paráda. Uložíme to, samozřejmě to je teďko důležitější než cokoliv. Tak. Docela dobrý, docela to funguje, pokračujem. Pokračujem. Co ty, kámo? Super! Tak, pojďte, kreténi. A kurva! I když, no prčic! Tyvo, tohle není dobrý, tohle není dobrý, i když tato... Hej, odkud mě trefil píča zkurvená? To si děláš prdel, ty vole! Tak tohle, kurva, vůbec nebylo dobrý. Tohle, kurva, vůbec nebylo dobrý, ale to vůbec nevadí, protože já na to seru. Já na to kurva seru, je mi to úplně uprdele. Pojď sem, kámo. Hele, 13 tolik. Unitro tady máme. No vidá, tak, kdo půjde? Jaký kreten? Tenhle? Nevidím, nedošánu, nedostřelím. Tenhle? Ani hovno. Co tohle? Já tam odsud nedostřelím, jo? Ty vědět jsem na nejvyšším... OK, tak nic, no. Tak budem šetřit. Tak budem šetřit. Tak. Co kdybych tam dal zase, ale hovno. Ačka, co kdybych tam dal zase, jak to vypadá tady teďkonc? To vypadá tady. Jeden. To by šlo, hele, ale tohle je prostě na Sancheze. To není na mě. To není na nikoho jinýho, než na Sancheze. Tak, a vypadni. A vypadni, kámo. A vypadni, kámo. No tak vypadni. Já tam nemůžu. Do prdele. Kdo tam jdel? Teda, kdo tam šel? Nikdo tam nešel. Tyva, tady to je krete. Do prdele, proč to teďko je takhle blbě? No tak. Kurva. Nakloň se. To je ono. To ne. No. Do prdele. Teď bych tam potřeboval... tohodle, jak se jmenuje, no tak, Sanchezy, ne Sanchezy, jak se jmenuje, sem, to je přesně ono, tak, pojď sem. Zkusíme tohodle toho sejmout, jasně, tyhle, teď už to půjde jako po másle, jo, tyhle, proč jdeš tudy? No to je fuk, asi každý má svý cesty, tak, ale tím, že seš tady dřív, tak to můžem zkusit. To si píš, kámo. Moment. Počkat, to prdele, zalez tam. Dobrý, ne, počkat, já to tady, já nebudu vymýšlet blbost. No tak, ale kámo. Nebudu vymýšlet blbosti. Uložím to. Počkej, proč jsi nevzal tady kol? Hele, kámo. OK. Kde to? Jo, tady. Tak sem se nedostanu. Nebo jo? To se uvidí. Jo, dostanu se tam. Super. Tak, pojď. Tak, pojď, kámo. Máme všechno tady vybraný.
Co je to tady? Bude asi tady to spodní, jo, dobrý, uvidíme, uvidíme. Tak. Tak, Sanchezi. Zařádil jsi, kámo? Tak, jak to vypadá tady odsud? OK. Tohle to bude hodně dobrý. Nevím, jestli hodně dobrý. Prdele, ty váhu nemůžu sejmout. OK, tak sejmem tohle. No tak. Ty kreténe. Do prdele. Super. Dobrý, bylo to jenom povrchový zranění. No tak, dobí si. Hej, tohle se hodně povedlo. Ou! Neblbni zas, Sanchezi ty vole, teda Sanchezi samé. Tak, super. Jsi zdravej, vylečilo se to. Ty vole, zázrak, zázrak, zázrak medicíny. Tak. Já myslím, ono to půjde, takže uložíme, já teda za chvilku budu končit, ale zrovna teď, když mě to začalo bavit, a když mě to začalo jít, kurva, no tak. No tak do prdele, kurva, ty jsi. Já myslím, že... Do prdele, počkat. Čau, kámo! No tak... Tyve, ty jsi taky kretén. No tak. Dobře. No tak, poběž ty vole. Hele, máš tam ty vole bandu mrtvejch a tebe to vůbec jako nevzrušuje, jo? Mhm. Tyve, tohle vypadá hodně dobře. Tohle vypadá hodně dobře, takže já teda doufám, že se to nedoslechnou tady a že to nebude tak skurvený, že ho zabijou. OK, uvidíme. Pokud by se to mělo stát, tak se to buď nedozvíte, anebo jo. We forgot to free John. Ne. Coming through. Já jsem ne... To ne. Ty kreténe, vole, do píče, nestraš mě, ty vole. Hej, ty vole, teď jsem se fakt málem posral, ty vole. Já vím, že musím zachránit Johna, ty vole, do píče, ale tak to taky nebude jako jen tak, ne? Když je tady jak namrdáno, ty kreténe. Vy v tom nejposlednějším... Ty vole, neser mi doku, ty vole. Dělám to v klidu, v pohodě, vole. Dostanu se sem. Ne. Tak, přesně. Pojď sem. Hele, mám to uložený, takže je to v pohodě. Holy shit, we forgot to free John. Ty
Ty kreténe! Takže jedna. Druhá, třetí. No tak, pověš, kámo. Tu prdele! A do prdele! Hele, vypadněte, kreténi. Já jsem nic neudělal. Kromě toho teda, že jsem zabil nějaký kretény další. Ej, pičo! Přestaň nabíjet, ty vole. Tak. OK. No. Jako na to, že vám umírají ty vole přímo před váma. Tak jako si z toho nic moc neděláte, vy kreténi. No tak. Ty vole, to je nějaký jednoduchý. Uhni. Zahoď tu bouchačku! Zahoď tu bouchačku! No nic, prošvih si to. Dobrý. Je tady čisto. Dobrý. Tak, tak se mi to líbí. Moment, já jsem chtěl mapu samozřejmě. Jive, to půjde, to půjde se. Počkat, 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 počkat. Moment, kde jsem já? Tady jsem. Tak. Jeden, druhý. Šoupnem to? Chce to šoupnout? Počkat, dokážeš to? Nedokážeš to, ty vole. Jive, tady ty krete. OK, hele. OK, teď, takhle, takhle. No tak. Poprčit, ty vole, jak jsem to... Jak jsem to mohl přežít? Nechápu, nevadí. Jo, uložím to. Prostě, jak říkám, není, tady není co ztratit. Jo, pokud se to pomrdá, tak hold prostě budu nucený jet znova. Jo, dojel jsem na to 1000krát. Počkat, ty vole, máš... Má někdo... To prdele, ty vole, ho ochrání kaťata. Ochrání ho kaťata. Já jsem pičus, ty vole, tam skur... Prostě pověšený kalhoty a já ho přes ty pověšený kalhoty netrefím, ty vole. Hej, co to je za olověný kalhoty, ty vole? Ženská bláznivá, co tam, co jsi tam pověsila? Víš to, na sersi, blbečku. Tak. Ty vole, jo, dobrý, tohle je civilista. Tak, pojď, kámo. No tak. No tak. Tyhle, tohle... Dobrý! To není dobrý. Tyhle civilisti zatracený. No tak. Kolik vás je? Jeden, druhý... Jo, počkej, jo, ten je mrtvej, dobrý. No tak, nestřílej, pičo. Ty vole. Dobrý. To vypadá hodně zajímavě. Já to teďko neukončím, ty vole. Počkej! Počkej, kámo. Moment. Tak, pojď sem, kámo. Pojď sem, kolik jich máš? 12. Ty vole, jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Piu, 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 piu. Ty půjdou, ty vole, ty budou padat jak hrušky. No tak, kde seš? Tady seš, dobrý, v pohodě, v pohodě. Kolik vás tam je, ty vole, kreténi? Se potřebuji dostat, ty vole, nevím, jak se dostanu. No, nevadí. Hele, namontuj si snajperku, vole. Tohodle sejmu. Tohodle sejmu. Tohodle sejmu. Tohodle taky. Tohodle taky. Tohodle taky. Aha. Aha. OK. Tak tohle bude trošku složitější, kurva do píči.
Jak ho mohli kreténi zabít, vole? Ne, jak já to mám udělat do píči? Počkat, co když zkusím vít? Ty vole, počkej. Poslední pokus, jo, poslední pokus, já to teda potom ukončím, protože jak to tak vypadá, tak ty kreténi, já ho potřebuju. Počkat, tohle je mod, OK. Tak, kde seš, kámo? Tady seš. No tak, kurva. OK, tak, pojď sem. Vem si tady snajperku. A jdeme na to, kámo. No tak. Tyhle, to není to, co... Jo, tady. Takže. To prdele. Moment. Teď mě něco napadlo. Jo, není to běžný, že by mě něco napadlo, ale Old India. Sam's explosion was noticed by Goodman's men. They hid in the ruins, bla bla bla. V ruinách indiánské vesnice a cut off Hero's Way a odřízli cestu. Doc, Sam a Sanchez fight their way through the island where Cooper is being held. Moment. Takže jako jenom si prostřílet cestu k těm kreténům. Počkat, tady to vypadá na dva bodíky, kde máme něco. Takže, moment. Buď! Do prdele. Takže, to znamená někde? Teď nevím, jestli... OK, tady je. Ty vole, já se tam ale... OK, možnost číslo dvě. Seru na to. Pojď sem, kámo. Holy shit! We forgot to free John! Klidu. Oh, that hurt! I'll blow you away! To je skurvy syn. OK, seru na ně, vole, ať si tam třeba zase seru, ať se tam třeba poserou v té pevnosti zajebaný, vole. Já na to seru. OK, ale tohle to teda nebude tak jako úplně snadný. Počkej, jo, ty seš civilista, v pohodě. Ty nejseš civilista, vole, kreténe. Holy shit, we forgot the free job. Klidu, kámo, uhni. Holy shit, we forgot the free job. V klidu. Kolik je těch kretén? Ow. Já ho nezabil, on uklouz v koupelně. Jo, civilisto. Počkat, já bych to ale... Moment. Jak to tady? Tady, tudy, když to udělám... No, zkusíme to, jako nemám co ztratit. Jo, tady bude potřeba trošku zase experimentování. Moment. To tady vypadá. Tady ty, kdybych sejmul? No. Počkej, kámo. Kolik máš těch dynamitů, ty vole? Šest? Tak kurva. Počkej, kámo. Pojď sem. To si píš, kámo. Ty vole, přímo. Teď! No tak. Tu prdele! Tohle vypadá dobře. No tak. Když to sejmu...
No tak, ty kreténe. Tady je nějaký píčus. Cože? Co jsem udělal? Moment. Moment. Load. Počkat. OK, tak já to tady ukončím, protože nevím vůbec, co jsem udělal. Moment, moment, moment. X. Tak. Cooper's Liberation. Time is running out. When Doc, Sam and Sanchez reach the island, Cooper's is already standing on the gallows. Set him free, but make sure that your attempt to liberate him is not discovered too early, or Cooper's life will be lost. A do píči, a do píči. Víš co, kreténe? A ser si blbečku. Ty piču! Do kundy, vole. Hm, super. Tak znova. Zkusíme to. Zkusíme to takhle. Já teda už každou chvilku budu končit. Každou chvilku budu končit. OK. Do píči, ty vole. To je kunda, vole. Ne, teď to jde. Teď to určitě vyjde. Teď to určitě vyjde. Super. Ale kreténe. OK. A tři. Tyhle tři potřebuji sejmout ještě. Ale kámo. Super. Tu prdele, pryč, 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 pryč. Já vím, že je blbost to ukládat. Protože... OK, moment. Jo, počkej! Ty vole, kolik jich tady je? Johnny, ne Johnny, ty kretel, tu píči, to je čurák, kde seš? Jo, ty seš tamhle někde v píči, kurva drát, do prdele, ty vole, ne, on to objevil, kurva, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. No tak to se v prdeli, protože tady ten skurvený zmrt zasranej bonzácký píčus. Tam jsi zmizel? Ty kretene, jsi to někomu řekl, ty čurák, tak tě zabiju na osmkrát, vole. Damn, I'd feel better if John were here. Damn. Kde seš? I'd feel better if John were here. No jo, ty vole, pracuju na tom. Ammunition. It's about time. Tak, kolik vás tady je, vykreteň? Moment. Moment. Damn. Oh. I'd feel better. Co se stalo? To se nesmělo, to ne, tohle se nestalo. OK, já to teda nebudu ukládat, možná dělám píčovinu. Ale ty vole, kurva, do píči. OK, hele, kámo. Hele kámo, máš 12 snajperek, tak si koukej připravit, ty vole, tak si koukej připravit. Takže. Ačka, tohle je civilista, OK, OK. Takže. Jedna. Druhá. Třetí. To píči, ty vole, to nestihnu. A já to neuložil. No, možná jsem měl. OK, na to se podíváme příště, nebudu protahovat, budu... Do prdele, já to nemám ani. OK, nevadí. Pojď sem. Tak dělej ty kreténe. OK. Tyve, ty jsi magor. Tyve, já ho trefím do ksichtu. Ne, já už to mrdám. Já už to fakt mrdám, protože už jsem nasranej, nesoustředím se a... Jsem zmatený, co mám dělat, ty vole, jak mám tohohle Johnnyho zachránit, kurva, píči. OK, dostal jsem se teda na dobrý místo. Tak pojď ty kreténe. No tak, vyběhni. Jaký čurák mě trefil do píč. Ne vole, tady to ještě udělám, tady to ještě udělám, tady ty kretény prostě sejmu. Tady ty kretény prostě sejmu, je mi to úplně uprdele, vole.
Tak, ty kreténe. Seš ty píčo. Cípni, hajzle. Taky cípni, hajzle. Holy shit, we forgot the free job. V klidu, kámo. To ne. Hej, děláte si ze mě prdel. Ne, já už to seru, já to budu muset trošku. Příští epizodu se teda podíváme na záchranu Johnnyho. Ty vole, kdyby tak Johnny měl, ty vole, nemá, nemůže mi pomoct, ty vole, pěstí tam ty vole třem najednou nedá, vole, to je, což je hodně v píči. No, uvidíme. Nějak se teda s tím zkusím poprat a příští epizodu teda zachráníme Johna a půjdeme dál. Takže, já doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, budu moc rád za palec nahoru, fakt, že jo. Moc rád, stejně tak za odběr, díky moc. A uvidíme se u další epizody. Takže se mějte a servus.